Dobrý den, já vás jménem Socialistické solidarity srdečně vítám na druhém ročníku festivalu Dny antikapitalismu. Já doufám, že se vám ten festival bude líbit a bude pro vás podnětný. A já už teďka předám slovo svým kolegům, kteří dále představí program a řeknu pár slov na úvod. Takže já bych rád řekl pár slov na úvod. Žijeme ve světě, kde 1 miliarda lidí žije za dolar za den. Žijeme ve světě, kde je suverénní stát přepadený pod záminkou, že jeho vláda vlastní zbraně hromadného ničení. A při tomto dobrodružství zemře milion lidí, což jsou údaje časopisu lékařského renomovaného The Lancet. Žijeme ve světě, jeho samotná existence začíná být ohrožována ekologickou katastrofou, přičemž vládnoucí jako by byli slepí. Někteří se tím dokonce chlubí, když napíší knihu, která varuje nikoli před ekologickou katastrofou, ale před těmi, kdo na ní upozorňují. Žijeme ve světě, kde je zoufalství chudoby sváděno do koryta hněvu proti těm, kteří tuto bídu přece nezavinili. Proti Romům, proti věřícím v islám, proti homosexuálům. Ale v tomto světě nežijeme jako bezmocné oběti. Podtitul tohoto setkání je Alternativa existuje. A tu alternativou jsme my sami. My, kteří si již nechceme nechat líbit Dickensovský kapitalismus, my, pro něž je Orwell 84 a Bondyho Cybercomics noční můrou, které se chce postavit, nedoví nechat dospět samopohyb sednovosobního systému. A skutku, ono my je všude. Je zde především třeba složit hold účastníkům arabského jara, ti, kteří svedli diktátora Mubaraka, ti, kteří statečně bojí proti Asadovi v Sýrii a nakonec ti, kteří bojují na ulicích Turecka. Co se týče Evropy, je to především Řecko, kde se rozhoduje o jejím osudu. Ale boj s neoliberalismem probíhá celým kontinentem. U nás v České republice jsou to pracující sdružení v odborech a občanská společnost, zastoupená spolky jako Provalt, ve kterém socialistická solidarita participuje, na kterých leží tíha boje. Je čas aktivismu a čas reflexe, čas hledání cest pro hnutí, jak dál. Alternativy existují, diskutujeme o nich. Děkuji za slovo. Já bych řekl jenom velmi krátce pár slov k našemu časopisu Solidarita. Náš čas, ten časopis je to vlastně radikálně levicový měsíčník, který teda vydává naše organizace Socialistická Solidarita a vydává ho vlastně už od roku 2006, čili dneska je to tuším sedmým rokem, kdy ho teda nepřetržitě vydáváme. Ty starší čísla tady můžete vidět všude kolem vylepený, spíš teda hlavně za rohem. A můžete si i také všimnout určitého pokroku, který ten časopis vlastně za těch 7 let tím vývojem, který se vlastně ten časopis prošel, vlastně od černobílého časopisu o několika stránkách a s článkama velmi rozdílné kvality, tak myslím, že teď už tady máme časopis, který obsahuje vlastně jenom velice kvalitní články, myslím, že to můžu se takhle pochlubit za organizaci a dokonce i po grafické stránce, myslím, že je velmi vydařený. Pokud je mi známo, tak je to v podstatě jediný radikální levicový měsíčník, který takto pravidelně vlastně vychází. A unikátní je také tím, že vlastně veškerá práce na tom časopisu je založena vlastně na dobrovolné bázi. Takže od psaní článků přes ilustrace, grafiku, ale také vlastně prodej toho časopisu a distribuce, takže veškeré tyto činnosti jsou vlastně založené ryze na dobrovolné činnosti a na dobrovolných aktivitách. Ono by to teda ani jinak nešlo, protože ono i navzdory té dobrovolné práci, tak náklady na ten tisk jsou i tak hodně vysoké, ale myslím, že časopis založený na dobrovolné bázi je celkem unikátní. No a pokud jde o obsah toho časopisu,
tak vlastně to spektrum těch témat, kterým se věnujeme, je poměrně široký. Velmi často se věnujeme vlastně kritice, škrtů, likvidace sociálního sektoru, spoplatňování veřejných služeb. Velmi významným tématem je ekologie, která také bude na programu dneska antikapitalismu. Věnujeme se hodně třeba také vojenským konfliktům. Dobře, tak já to zkrátím, ale to spektrum těch témat je velmi široké a vlastně tou hlavní myšlenkou, nebo to, co chceme tím dokázat, je vlastně ukázat na všech těch rozmanitých problémech, že všechny ty problémy a jevy mají vlastně společnou příčinou a tou je proces kapitalistické akumulace. Takže já bych jenom ještě vyzval, že ty časopisy a společně i s dalšími materiály jsou vlastně vedle na stolku. Každý si je tam může koupit a může si je vzít starší čísla. Takže tím bych to ukončil a předám číslo. Dobrý den, děkuji za slovo a já mám jenom poslední třetí část úvodu, kdybych se jenom krátce jako zmínil k programu. Protože ten program všude si můžete přečíst, tady visí na stěnách, tak já bych jenom vypíchl pár jako témat. První, jak tady Vítě už naznačil, tak je podle mě jako zásadní téma, kterou jsme tak provokativně ironicky nazvali teorie Melounu, a respektive vazbu mezi levicí a ekologií, mezi dejme tomu zelenou tématikou a tou nějakou radikálně levicovou interpretací. A tato vazba není automatická, a proto je jakoby šíleně důležitý na tuto vazbu jakoby upozornil, protože samotný ekologický téma může dost často sklouznout nějaký konzervativní interpretace. A proto je důležitá ta progresivní levicová interpretace, která zatím musí vyznít. To je jedna věc. Druhá věc bych upozornil na panel, který je zítra už brzo ráno. Původně měl tam vystupovat jen náš člen Dominik Forman, ale vzhledem k tomu, že jsme flexibilní a učíme se, tak program se obohatil o umělce ze skupiny Pole, takže ten program jako bude daleko nabídější, takže bych tady tímto jako doporučoval i si přistupovat. Tak a dále pak v sobotu je hlavní programu, kdy bude vystoupit tři zahraniční hosté. A večer budeme mít, úplně na večer budeme mít promítání filmu Nenápadný původ Buržoazy od Louise Buñuela. A předtím bych ještě zmínil, že téma, který je neustále nutné připomínat, a to je téma rasismu a Romů a té tématiky, protože toto téma jako pořád existuje a mělo by se neustále být na paměti. A co se týče nedělního programu, tak tam bych asi zmínil především téma globalizace a krize, kde vystoupí Ondřej Lánský, Ilona Šmihlíková a Petr Rohel. A v závěru otázka, že vystoupí zahraniční host, otázka tématem, zda sociální stát, který známe ze Švédska, zda tento jakoby způsob uspořádání společnosti, kde se stát, zda je to nějakým způsobem, jestli tady ten jako model je nějakou verzí jako překonání kapitalismu, nebo jakoby kapitalistická akumulace je v tomto režimu pořád zachována, tudíž i sociální stát je rozporný a bytostně tenduje k nějakému rozpadu, což dnešní neoliberalismus